tak určitě super, pomůže do další práce, ale nic to neznamená, dneska si to užiju a kluci mi hrozně k tomu pomohli a zítra jedem na novo a v sobotu další zápas. Ten zápas jsme v podstatě celý ovládali od začátku až do konce. Jak těžký to je pro brankáře, protože ty vlastně dlouho stojíš, ale pak musíš udělat nějaký dobrý zákrok a musí to být určitě náročnější, než by na tebe šla hrstka střel. Tak je to těžký, ale říkám, kluci hráli skvěle, takže jsem ty zákroky neměl tak těžký a výborně odstavovali vlastně hráče z přebrankového prostoru, když střelili od modrý, takže to pro mě udělali hrozně lehký a mě to dneska trefovalo. Ten začátek se vydařil. I díky té pětiminutové přesilovce jsme se dostali do vedení 2-0, tak to musí uklidnit nejenom hráče, ale i tebe vzadu. Jo, určitě, tak nebudu lhát, byl jsem trošku nervózní, přece jenom přišlo dost lidí, si myslím, takže to bylo skvělý a určitě jsem trošku nervózní byl a po těch dvou gólech to ze mě trošku spadlo a pak jsem se na to šáhnul a už to bylo dobrý. Zmiňuješ fanoušky, po zápase jsi poprvé vychudnal i děkovačku před nima tady v NTD Aréně, tak jaký to bylo? Skvělý, doufám, že tohle budu zažívat hodně často, protože je to úžasný a říkám, chci jim poděkovat, že jich přišlo tolik dneska a doufám, že přijdou i v sobotu. Fehrvár dneska hrál poněkud na hraně pravidel často, byly tam dva zákroky za vyšší tresty, tak říkal jste si k tomu něco v šatně? Tak my jsme věděli, že budou hrát důrazně, mají tam pár Kanaďanů, takže to jsme věděli a samozřejmě doufáme, že všichni budou v pohodě a že budeme připraveni na sobotu. D plus D Elektromont. Komplexní realizace elektromontážních prací a výroba rozvaděčů. Hrdý partner Dynama Pardubice.